Zdraví všichni diváky, máme tady takovou rychlou reakci na první trailer na Black Widow od Marvelu z MCU. Samozřejmě jedná se o první teaser nebo trailer, takže nečekejme, že tam bude vidět všechno pořádně. Předpokládám, že bude takový ten jeden kratší, takový, že to se tam toho nic moc neukáže, ale přeci jenom bude to první další marvelácký film v příštím roce, takže se na to zvědaví. Stále si myslím, že tenhle ten film to zase nepřinese tolik převratného, co se týče věcí do MCUčka, ale třeba nám tam nakousne něco, čím se pak budeme v budoucnu zabývat, i když teda má být většinou z minulosti. Ta vlastně celý z minulosti, z různých dob, že? Protože všichni víme po Endgame, jak Black Widow dopadla. A tak už bez obalu jdeme na to. Tak. Že ještě jednou, raz, dva, tři, teď. I used to have nothing. And then I got this job. This family. But nothing lasts forever. I heard you had to leave in a hurry. It's never easy these days. So what are you going to do? I've lived a lot of lives, but I'm done running from my past. I know you're out there. I know you know I'm out here. So are we going to talk like grown-ups? Is that what we are? See you too, sis. What brings you home? We have unfinished business. We have to go back to where it all started. Lucky us. One thing's for sure. It's gonna be a hell of a reunion. Still fits. Family. Oh my god. Back together again. You got fat. Okay. Takže ukázali nám tam všechny zajímavé postavy, co tam měly být. A je tam, vypadá to, že se tam podíváme teda i na ostatní agenty, nebo ty vlastně ty asasíny, kteří tam byli vychovávaní s Black Widow. A byli asi pravděpodobně v tom programu jako ona. Pravděpodobně to bude z nějaký její mise, měly by tam být tady nějaký flashbacky údajně z jiných dob, jako například z Civil War. A to tam zatím moc vidět nebylo. Byl tam tuším vidět mladší táta Tonyho, trošku omlazený. Nevím, nebo první část trailer byla taková trošku nudná, jak tam našla tu svoji sestru v uvozovkách. Ta druhá, ta akční byla, vypadala dobře. Harbour ta vypadá dosti komicky, vypadá fakt dobře, vpadne mu ten červený suit, dobře ho fakt udělali, těším se. Stejně jako Taskmaster se tam mihnul, vůbec mi nevadí, že nevypadá úplně, jako že nemá úplně lepku. Já myslím si, že tenhle ten jakoby, tenhle ta verze, taková ta filmová, mu sekne daleko víc a dává i větší smysl. Doufám, že bude mít takový trochu větší roli a že nedopadne například jako Crossbones. A uvidíme, no. Uvidíme, co z toho vyleze. Rozhodně na to půjdu, jako na každou Marvelovku. A třeba to mě ale překvapí. Takže, dámy a pane, co si o to myslíte vy? Já si myslím, že jako vypadá to celkem dobře. Samozřejmě napadal jsem si z toho neset, ale říkám, ta druhá část byla parádní, ta se mi líbila, 100%. Takový pomalejší rozjezd to měl. No, uvidíme.
už příští rok, takže zatím mějte se.